Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Ptáte se z čeho? Vtipného videa. Tak co, už jste se nemohli dočkat? Já teda ne. A dnešní video bude jak kočička učila dva kamarády udělat přemet. Tak nezapomeňte dát like. Teď. Tak, ahoj, jak se máte? Dobře. No, umíte přemet? Ne. No to je ale nadělení. Já jsem s váma chtěla udělat nové taneční představení. Tak a ono by bylo tak nádherné, kdyby v tom byl ten přemet. No tak se naučíme ho. Jo. Naučíš nás ho. Jo, naučíš nás ho? Jo, ráda. Ale musíte se opravdu hodně snažit. Já vám ho předvedu. Takže radši uhněte, abych vás netrefila. Takže 5, 6, 7, 8. Hop, 2, 3, 4. To je hezký. A jo, to je tak nádherné. To musím umět. Teď. 3. No, tak teď jsem vám teda ukázala ten přemet a vy ho chcete umět? No to ale není jen tak. No to není jen tak, to je tak těžké. Ale my ho chceme umět. A no. já taky. No tak já to zkusím. Takže pojďte ke mně. Ke mně. Ne vedle mě, ale ke mně. Naproti mě. Naproti mě, chápete, co to znamená? Naproti mě, ale blíž. No, A Skunka. ale Skunk to pochopil, takže pojď takhle taky. Já se posunu a Skunk se taky posune a vedu. Takže snížit se, pořádně, ty Skunku, i když jsi starý jak veš. No, takže snížit, odrazit zadkem a špatně, medvěde nebo pando, nebo co to seš. No, takže, takhle, Skunk je šikovný. Tak, odrazit, zvednout prdelku a takže odlepit od zadku a na přední nožky a odrazit a gotov. No, Skunku, tobě se to teda vede na to, že seš línej, jak veš a starý, jak já nevím co. A já, Kočička. tak mi to. Teď. Takže Koukej. předklonit, odlepit, no vidíš, a teď natrénujeme to 5vteřinový číslo. 5, 6, 7, 8, hop, 2, 3, 4. Ano, a teď se ukloníme, úklon, moc jsme byli rádi, když se podíváte a dejte like. Jo. A pište do komentáře. Prosím, proč jsem spadnu? Ježišmarja, co se děje? Pište do komentáře, co se vám líbilo a co se nelíbilo. A když se vám